Pozvánka na čtvrtek. Možná máte chuť posnídat s novou a navíc si zahrát ruletu. Přijďte potom ve čtvrtek 12.12. v 7 hodin ráno do hospody u Nováka v Jirchářích 1 Praha 1. V prosinci se totiž soutěží o bezvadné ceny. Těšíme se na vás. A teď nás čeká velké losování. Já vás poprosím. Děkujeme kapele Reggae. Dámy a pánové, hezké ráno. Teď v 8 hodin jsou tady naše poslední zprávy. Tragická železniční nehoda, ke které došlo včera ráno u Turnova, si vyžádala jeden lidský život. Zraněno bylo téměř 70 cestujících. Osobní motorový vlak obsazený převážně školáky z východního Timoru, který je již 20 let okupován Indonésií. Dnešní ranní zprávy jsou v tuto chvíli za námi. Já vám všem přeji moc hezký den, hezky si to užijte a zítra ráno po 6. hodině se u zpráv opět těším na viděnou. Toto je náš nový multifunkční vysavač Neptun k mokrému vysávání, který ovšem dokáže umýt i okna. Konečně je tady lék proti bolesti s velkou silou. Extra silou a rychlým účinkem. Panadol Extra. Rychle utišuje bolest a přitom nedráždí váš žaludek. Panadol Extra. Silný proti bolesti, jemný k vám. Včera byla zveřejněna jména pětice fotbalistů, ze kterých vzejde fotbalista roku 96. Pavel Nedvěd, Lazio Řím. Patrik Berger, trenéra roku jsou Dušan Uhrin, František Cipro a Vlastimil Petržela. A na osobnost ligy jsou nominováni František Cipro, Radek Drulák, Jaroslav Šilhavý a Karel Brickner. Je krátce po 8. hodině, to znamená, že na řadě jsou právě teď zprávy o počasí a já vás u nich vítám. V tuto chvíli je v Čechách zataženo, ale v peci pod sněžkou je stále jasno. Přestalo 3 až 7 metrů za sekundu. Pro dnešní ráno je to o počasí vše. Mějte se hezky, prožijte pokud možno úspěšný den a večer u počasí opět. Na viděnou. Příjemné probuzení do nového dne vám přeje Valírna čajů. Jemča Jemnice. Na vlastní oči tentokrát uvidíte, jak žije muž obviněný z dvojnásobné bestiální vraždy a proč chodí po svobodě. Takhle běháte každý den, to trénujete na útěk. V experimentu s českými léčiteli ověříme lékařsky diagnozu všech orgánů, které léčitelé označili za postižené. Sledujte dnes večer, jako vždy 15 minut po 10. na vlastní oči. Ano, a s námi už je ve studiu pan Klíma, dobré ráno a budeme si samozřejmě povídat o večerním pořadu na vlastní oči. Jak je to tedy s tím obžalovaným? Proč je propuštěn? No, rozhodnout i o vaší cestě. A pražské výstaviště je v tuto chvíli vaše, protože se otvírá za necelou 3/4 hodinky. Tak ahoj a šťastné a veselé. Ahoj děti! Ahoj. My už jsme s Liborem Ježíškovi napsali, veď? Ano, napsali, uvidíme, zdali nás vyslyší. Uvidíme. Třeba si lehneme pod stromeček místo dárku sami, no ale teď by to chtěl nějakou hezkou písničku, tak ji vyčaruj. Tak já čaruju krásnou písničku.